Nadávky, výhrůžky, napadení opilými lidmi, to vše musí snášet revizoři v nočních linkách. Díky tomu jde o jedno z nejnebezpečnějších povolání. O tom, že tato práce skýtá opravdu nepřeberné množství rizik, se na vlastní kůži přesvědčil i náš reportér. Podívejte se sami. Dobrý večer, přepravní kontrola, jízdní doklady, prosím. Je lehce po půlnoci, vyrazili jsme do terénu s revizory. Hodně cestujících má i přes pozdní hodinu zaplacenou jízdenku, ale jsou tu i výjimky. Vaši jízdenku, prosím, pane. Tak jestli nemáte jízdenku, tak poprosím 800 korun nebo doklad totožnosti, pane. Být revizorem noční tramvajové linky opravdu není žádná lahoda. I my jsme se přesvědčili o tom, že člověk mnohdy narazí na opilé a agresivní lidi. Také tam byli dělali Dobře, takže jmenujete se Pavel Smolák? Ne, jmenuji Pavel Smolák. Pavel, jo, jménem? Pavel Smolák. Ano, Pavel Smolák. 9.1.1976. V pořádku, pane, děkuju. Ne, je to nepřijím. Rozumíte, jestli jste důl? Já si tě podám jako hrozný. Jenom se tam, proč jste jel na černo teda? Protože jsem jel na modru. Revizoři u takových lidí musí být maximálně ostražití. Může jít o jejich zdraví. Viděl jsem nůž dvakrát to skončilo, takže jsme s policajtama dodělali ten případ. U některých cestujících se hrál velkou roli alkohol, který jim pak dodal odhodlání a kuráž. Měl máš na to právo! Ty kr***e! A další se pak přes svůj podnapilý stav ani neudržel na nohou. Tak to máme městskou policii. Městskou policii. Promiňte, omlouvám se. Nazdar. Já teďka jedu tramvají někam úplně do prdele, vůbec se nechám. Jo, pokusím se s tím. Promiňte, omlouvám se. Dobrý. Tak, aby jsme to jak skončili, pak to mi přesně tak. 90% té naší práce je v podstatě o té obezřetnosti. Každý kapse může být nůž, může tam být zbraň. Revizoři se tak často stávají terčem agresivních cestujících. Ročně jich zažije nějakou tu potyčku více než 50. Z toho téměř čtvrtina pak skončí v pracovní neschopnosti. Pro televizi Brandov, Martin Hlaváček.